Budu mluvit o tom, jak řešit obrázky ve statických webech. Jak používáme obrázky, už se tady o tom dneska padla řeč, mluvil o tom Bobeš, vlastně nějaký jednoduchý příklad je, ano, vložíme obyčejný jako ze SRC, jenomže tohle nám nestačí a potřebujeme mnohem bohatější zápis, abychom naservírovali webpéčka, dvounásobné velikosti, a pro různý breakpointy, různé velikosti a tak dál. Já jsem si tady použil příklad z našeho frontendistího webu. Tenhle ten zápis picture elementu je právě od tam. Vykopíroval jsem zrovna Karla Fučíka, který měl přednášku minulou minikonferenci o frameworku Next.js, což je reaktivní framework, moderní framework. A když říkám, jak řešit obrázky ve statických webech, tak tím myslím právě i třeba tenhle velmi moderní framework, který umí ve finále generovat statické weby. Tak, když vidíme tenhle zápis, Bobeš o tom mluvil docela podrobně, co všechno, jaký všechno velikosti potřebujeme, tak nám to samozřejmě přináší nějaký problémy. První věc je, jak velké máte úložiště. WordPress, příklad, ve standardu, má nadefinovaný 4 výchozí velikosti obrázků, plus si jich tam můžete x přidat o různých rozměrech. A ve chvíli, kdy nahrajete obrázek do knihovny, tak WordPress vygeneruje naprosto všechny definované velikosti obrázků. Příklad z našeho nějakého reálného projektu. Jedna složka zabírá 1,2 GB obrázků a z toho zhruba půlka jsou zmenšeniny, různé ořezy nebo ty 2K, respektive retina obrázky a tak dále. Bobeš mluvil o 3K, 4K, pak mluvil něco o tom, že zjištěte si, který obrázky vám vlastně ty uživatelé vůbec vztahují, protože vůbec není pravda, že když nadefinujete 8 velikostí obrázků, takže všech 8 velikostí obrázků se používá. A i WordPress to řeší, existují nějaké pluginy, které generují obrázek nebo tu danou velikost obrázku až ve chvíli, kdy si o to nějaký browser řekne. I tak, pokud uděláte nějakou optimalizaci, tak zase našel jsem reálný příklad z nějakého našeho webu, tak máme zadefinovaných těchto 7 velikostí, images, složka jsou výchozí obrázky originály a potom ty images L, M, S jsou různý menší velikosti. Jak vidíte, tak celkem máme na disku 6 GB obrázků a z toho 4,3 jsou ty úvodní zdroje. Ty ostatní vygenerované nám zabrali 1,5 GB. Druhý problém, proč se o tom vlastně bavíme, je, že řešíme rychlost. Jednak řešíme to, abychom uživatelům naservírovali ten nejlepší obrázek, který je možný. A druhá věc, abychom vyřešili prostě nějaký jako rychlost toho, neservírovali mu zbytečný velký obrázek. Proto dost často zapojujeme na tyhle statické soubory CDN-ko. Takže tyhle dvě věci, když spojíme do sebe a chceme vyřešit rychlost na vlastním serveru, nebo rychlost servírování obrázku a velikost disku a velikost úložiště na vlastním serveru, tak se nabízí použít nějakou externí službu pro obrázky typu Cloudinary, Kraken, Skyproxy. A teď vás zkusím přesvědčit, proč byste to měli používat, protože určitě jste o nich už slyšeli, ale možná vám není jasný, jak tyhle služby fungují. Řekněme, že uživatel přijde na váš web a tam je nějaký obrázek. V té chvíli browser pošle request na server, server vrátí obrázek. Pokud zapojíme nějaký tady z těch externích služeb, nějakou z těch externích služeb, tak ten proces potom vypadá tak, že browser pošle dotaz, to zelená šipka, na CDN-ko a zeptá se, jestli obrázek je na CDN-ku. Obrázek na CDN-ku není, CDN-ko se zeptá králíku v klobouku, jestli obrázek existuje někde, respektive ať ho vyrobí a dá do CDN-ku. Králíci v klobouku se dohodnou, že Bobek je mladší, tak skočí na váš server, přinese obrázek, Bob je šikovnější, tak vytvoří obrázek v dané velikosti a v daném formátu, pošle ho na CDN-ku
a CDNK tenhle obrázek vrátí do browseru. Posud ještě pořád nemáme extra žádné ušetření, kromě toho, že náš server nemusel vytvářet tu zmenšeninu, vlastně tu modifikovanou velikost a formát obrázku. Benefit číslo 2 je ve chvíli, kdy přijde druhý uživatel na váš web, tak se zeptá CDNky, jestli tenhle obrázek má, a CDNka už ho má, a dokonce ho má, protože to je globální síť na různých místech na světě, čili vrátí ho přímo z CDNky a vrátí ho rychle. Tak, a to je všechno, protože tady máte ten benefit. Na vašem vlastním serveru se nemusíte starat o to, o úložiště, máte pouze jednu velikost obrázku a máte rychlost, protože vám to vrací CDNka. A teď se vlastně vrátím k tomu původnímu názvu té mé přednášky. Obrázky ve statických webech. A jak to řešit na statických webech, respektive na dynamických webech? Ono je to jedno, ono je to stejný. Řešte to úplně stejně na všech webech. Ať už můžete skriptovat u sebe, nebo ne, využijte nějakou takovou chytrou službu, která to vyřeší za vás a bude šetřit místo na vašem disku, bude pro uživatele rychlá a tak dále. Děkuju a těším se brzy i na viděnou, nejenom na neslyšenou, protože já vás neslyším, tak vlastně nejméně jak to říct, ale těším se na viděnou. Hele, už je tam vaše firemní armáda v čele s Tomášem Krejčím s otázkou, co je to ta Skyproxy, a se Zuzkou Tome, jaký má Karel Fučík Instagram, jo? A jo, dobře, tak... Karel Fučík má Instagram karf.cz a dejte mu všichni follow, protože mě dalo velkou práci ho přesvědčit, aby na minulý frontendistí konferenci udělal svou přednášku, tak ať má aspoň nějaký jako benefit z toho, že ji udělal. A co byl ta druhá otázka? Co je Skyproxy? Skyproxy je ta úplně nejlepší proxy od Supercodéru, která dělá tady tyhle obrázky. Používáme ji na webu frontendisti.cz a nikde jinde není zatím k použití nikomu jinému, ale je to příklad toho, jak si to můžete udělat vlastně i sami. Pokud by vás to zajímalo, nebo byste pro vás bylo třeba Cloudinary drahý nebo Kraken drahý, tak se mi klidně ozvěte. Ale zatím je to služba, kterou používám jenom pro sebe. A když jsi u těch peněz, tak od Vitaly je tady otázka, která služba vychází nejlevněji? Ale nevím, která služba vychází nejlevněji. Ani která vychází nejlépe pro vaše konkrétní použití. Cloudinary má free tarif, který si troufám tvrdit, že na spoustu běžných webů stačí. Jo? Takže určitě bych se podíval na Cloudinary. A pokud nestačí, tak těch služeb existuje mraky. Možná bychom někdy pak mohli poslat článek, který teda vyšel na Facebooku, na skupině v WordPressu. A teď mě úplně padlo i jméno toho autora, vlastně popisoval, testoval jednak pluginy a tak testoval všechny tyhle služby, nebo různý tyhle služby, které řeší, jak servírovat obrázky, a různě mezi sebou porovnával, tak tam může být určitý nějaký vodítko. Ale já osobně doporučuji Cloudinary ve free režimu. Pokud stačí, tak je to OK, pokud nestačí, tak je drahý. Tak jo, OK. Já myslím, že díky moc. Kdyby byl určitě nějaký dotaz, tak ty asi to sleduješ, takže když tak odpovíš v chatu, že?